Dámy a pánové, naším dalším hostem je Čivava Angela, kterou doprovodí Simona Krajinová. Tak já jsem rád, že jste přišla s Angelou, protože sama by asi se sem nemohla dostavit. Ale jak jsme se domluvili, tak Angela je hlavní host a vy jste jaksi doprovod, který má já moc, samozřejmě. Já moc děkuji za pozvání samozřejmě, že tady můžu být taky s vámi. No. Ale prosím vás, tak mě zaujalo, jak dlouho jí máte, Angelu? 2 měsíce to bylo. 2 měsíce. No a vy jste tak šťastně to dala na Instagram, že máte Angelu a tam... Teda takhle, teď tak na ní koukám. Ona je dost vyplašená s tím. Já jsem chtěl říct, spala, začalo mě malinko deprimovat, jaký má takový výraz nervní. Tak čím, hodně jí to vyděsilo, ty zvuky. Ale čím bychom jí mohli uklidnit, protože tyhle malý pejsci, ty se můžou rozčílit jenom jednou někdy taky, takže já bych jí mohl u tohleto, mohla by na to reagovat, jako kostička. No, Anji. Podívej, Anji, no. Podívej. Ne, ona kouká na lidi a je úplně, tak no, tak si tohle. Vezmeš si to? Ona je trošku vlažená, tak to pojď. Ale já jsem koukal, tak vy jste to dala na Instagram, kde to vyvolalo ohromnou pozornost, že jo? No. Že jste si pořídila takhle štěňátko. Ano, chtěla jsem sdílet radost. Tu svoji radost jste se chtěla podělit a teďko koukám, že říkáte, že vám začali říkat, že ona má hydrocefalus. A to řekla. Co to je? No, že má takovou neobvykle velkou hlavičku a že vlastně má i, že je celá taková divná. A že a to vám podle těch fotek začali psát. Ano, dokonce mi... Tady koukám, dokonce vám říkali, že ta čivava není čivava. Ano, čivava není čivava, dozvěděla jsem se, že asi do měsíce tedy umře dokonce a byla tam i slečna, která se vydávala za doktorku, veterinářku a řekla mi, že podle fotky pozná, že to není čivava. Podle fotky to a pokrava. Že samozřejmě nemá šanci na to, aby to přežila, protože takhle zabarvená čivava to nemůže přežít. Ale vy jste s ní jela k veterináři, aby vám teda řekl, jestli je to čivava. Ano, samozřejmě jsme byli u paní, která chová čivavy a přesvědčila mě o tom, že to čivava je. Tedy znova jsem jí volala, jestli je to opravdu čivava, že možná se s ní vyklube jezevčík, ale je to prej čivava. No a pak jsme byli samozřejmě na veterině u doktora a on mi řekl, to teda nevypadá moc jako čivava, ale je to čivava, ale je krásná, ale je to čivava. Je to čivava. Je to čivava. Prosím vás, a jak ona je stará? Má 4 měsíce a týden. No tak to už jezevčík nebude. Ne, že ne, ale možná to, no nevím, co myslíte? Nevím, ale tady jsem koukal, že vám řekli teda, že má divný oči, všechno a vy jste šla teda k veterináři, a pak vám začali říkat, že je z množírny. To mě taky zaujalo, jak to poznají. No to já taky nevím. Mě by taky zajímalo, jak to dokáže člověk odhadnout podle fotky na Instagramu, že můj pes je z množírny. A dokážou o tom vést diskuze. Já už jsem se toho pak neúčastnila, protože mi bylo řečeno, že fakt jako asi nemá možná to reagovat. A oni si tam vedli svoje, dokonce už založili i nějakou stránku, kde... Jako stránku? Ano, a tak si tam mezi sebou ty lidi tak jako vedou diskuze. Oni mají stránku na to, že... Ta paní chovatelka, která není... A co řekla o sobě, že je chovatelka, tak založila stránku... Ne, ta paní, co mi prodala toho pejska, mi pak volala a říkala, ona mě o tom informuje, z toho taková nešťastná, je to taková, aha, opravdu miluje pejsky, takže mi vždycky informuje o tom, co nového se stalo s Angie, jak jí rostou ouška, jestli správně, jestli bude mít 2 nebo 4. Oni všechno řeší prostě na té stránce. No, tak jste ráda, že jste to tam dala, ne? No, jasně, tak mám update jinak... o tom, co a kdy, jak se bude vést mé čivavy. Tady koukám, ale současně, a lidi, kteří mají čivavy, mi psali, ať to zablokuju. Jako abyste chránila čivavy, teda vlastně, asi. No. Ale do toho, že vám nabízeli zase naopak firmy, ano, třeba autosedačku pro ní. Ano, autosedačku. Prosím vás. I schody do postele. Můžete ji také zvednout, aby jsme se podívali, jakou autosedačku, to jako, že by jsme ji posadili do hrnku třeba. Nebo... No. Ano. Ano, oni jsou pro nějaké autosedačky, že takhle připne, taky nějakým pásem. A to jsou jako pro čivavy auto? To je zajímavý, že? To nebylo pro nějaký... A jsou schody, taky jsou schody pro ně, do postele nebo na sedačky. Do letadla, do postele.
Různě nám takhle volají a... No a vy máte s ní takovou představu, že byste s ní jako zkoušela pak tom chodit na ty výstavy nebo takovou? Ne, vůbec ne, to nemám v plánu. My jsme vlastně vůbec pejska neplánovali, ale děti... Začalo to rybičkou jednou, ano. Pak byly dvě, pak jich bylo 20, teď už jich asi 40, akvárium je větší a větší. Pak přinesli domů ještěrku, několik, pak žáby, různě. Kde vy bydlíte, že tam je hodně ještěrek? my máme tak za Prahou takový domeček a tam je jich docela dost. A Bruno umí fakt jako... Chytat ještěrky. Chytat všechno. A pak přišli teda s tím, že bychom si pořídili pejska. My jsme se šli podívat náhodou na doporučení jedné kamarádky prostě... směrem. My jsme jeli do Bratislavy a u Brna. Ale chtěli jste čivavu? Ne, vůbec. Ne. My máme kamaráda, který má čivavu a chtěl ji na chvilku pohlídat. Aha. My jsme se do ní zamilovali, protože byla taková hodňoučka. Kluci hlavně se do ní zamilovali jako malí. Takže řekli, maminko, pojďme se podívat, jestli někde neprodávají nějakou čivavu. Že bychom o Vánocích, až si to zasloužíme, že byste ji jako rodiče koupili. No ale my jsme ji samozřejmě hned, když jsme ji viděli v té množírně. Prosím vás, kolik tam bylo těch štěňat teda? Bylo jich tam opravdu jenom pár. No dobře, ale... 200. Ne, prostě. No to tady řeknete a pak budete žasnout. Včera to potvrdila. Bylo tam 200 štěňat, hele, je to množírna, že jo? Ne, byly tam asi 3 štěňátka a ona. A ona jediná nás nechtěla. Ona tak jako seděla, tak si tam kousala do té plyšové myši. Všechny ty ostatní pejskové na nás skákaly. To je pro mě? Ano. Děkuji, jste hodný. No vy jste myslela, že to nalejují? Ona tohle asi nebumbá, ne? No a ona vůbec k nám nechtěla, byla taková klidná, jediná tam tak seděla, moc neštěkala. A my jsme se do ní zamilovali a hned ten den jsme si ji odvezli. Takže všechny ty plány, že koupíme pejska o Vánocích. Takhle koupí psa asi polovina lidí. Hmm. Že se jdou podívat a odejdou s jedním z nich. Byla to láska na první pohled, že? Malý, že? Hezka, že? Tak já mám... No na mě se nekoukejte na ní. Já se nekoukám na vás. Na mě se koukáte teď. Já od začátku z ní nespustím oči, ale... Já jsem spíš pro ty větší plemena. Jo? Jaký máte? Já měl boxera, ale... Já jsem chtěl jít na jednu výstavu, aby nás ohodnotila. Oni nás vyhodili oba dva, už když jsme dělali... No proč? No když jsme běhali dokola na tom vodítku, tak řekli, že jsme oba dva kreténě a vyhodili. A pak jsem s ním šel na cvičák, tam jsme zase trénovali odložení a jsem mu řekl zůstaň a on usnul, protože on mě... No ne, tak on mě důvěřoval, že jo. A oni řekli, že on je kreten, že spí a říkám, není, no tak on ví, že já přijdu. Nás taky vyhodili, takže jsme neměli ani zkoušky, ani jsme neměli to. Proto se ptám, jestli s ní plánujete takový ty výstavy nebo ne, něco. Ne, neplánujeme. My plánujeme, aby nám jenom jako dělala radost a aby se měla dobře. No a poslouchá vás třeba? Jako hrozně, ona, jako takhle. Oni si tyhle ty pejskové hned zvolí toho vůdce té smečky. No to je jasný. Zvolila si vás, myslíte, jo? Vidíte. Jo, to si myslí každý pán. Ale ne, a tak myslíte, že si vás zvolila? Jako... Jo, my se milujeme, víš. A poslouchá vás teda? No, jak kdy. Jo? No. Jako, tak ona je malá tak ještě. Tak teď jo, třeba, protože teď... Ona je malá, že jo, ještě. Je malá. Je trošku na těch malých psech znervozně, jak jsou malinký. Andželko, musí se dívat do očí, když s tebou někdo mluví. Tak ona neví, kde má očička, ale... Mě znervozňuje, že mně přijde, že stačí strašně málo a něco by se mu mohlo stát. No, je to křehký, no. Musíme na ní dávat hodně pozor. No. Ale ona a si ona tak jako sama zvyká na všechno a je opatrná. Třeba do deště může? Do deště může? Nechce do deště. To je o tom, že ona nechce. Stačí louže po ní. No, ona vždycky tak zvedne. Ona ale ví, ona to ví. A už se rozkoukává. Ona, když je venku, jenom trošku fouká vítr, ona tím ušičkem takhle udělá, řekne, takhle zvedne pacičku a jde domů okamžitě. Jo? Takhle, ještě jsem chtěl říct, máme vyčištěnou tu sedačku. Ona chtěla čurat, ona už nebyla dlouho. A umí chodit někam, nebo dá nějak najevo, že bude... Já, tady se jí to líbí. Já tady pro vás mám dárek. Ne, ale hlavně, aby nám neudělala něco na tu sedačku, jsem si teď uvědomil. Můžu vám dát ještě, než to zapomenu? Můžete, to víte, že jo, já si to vezmu, dokud si to pamatuju. Takhle, je to XXXL. Ano, to je ideální ale velikost. To je proto, že se nosí teď ty oversize, to nebude, jo? A co to je? To je mikina moje, co jsem teďkom, jakoby, to je moje kolekce. To je a tady kolekce. To máte na krásu. Ne, že byste nebyl samozřejmě krásný. To už by bylo krásný. Moc, hele.
Ne, vážně, to je pro vás. Já jsem vám to chtěla přinést už zase dávno. Nedáme to někomu ošklivějšímu. Já vás miluji. To je kolagenový drink, to je hrozně, to vypijete a budete krásný do zítra. Takže, no, tak pití. To kolega tamhle by mohl zkoušet. Ale nedávejte to do alkoholu, pač to pak nefunguje, já jsem to zkoušela. Most effective beauty drink, to je opravdu chlast na krásu. No, jasně. Prosím, co tam dáváte? No, všechno možný. By Simona, aha. Kolagen, různý vitamíny tam jsou a takový ty věci. Jo, to je jako prasárnička nějaká. No. Já myslím, že to je třeba koňák, ale... Zkoušíme, že se pije mast vlastně nějaká, nebo jako látky na krásu. Látky na krásu. A jak jste přišli na to, co je dobrý na krásu? No tak máme jo, to... tady to je napsané. No. Tak počkejte. Hyaluronik. Kyselina hyaluronová. Hyaluronová. No a jak víte, že na krásu je dobrá kyselina hyaluronová? Tak jsem si taky nechala poradit, ne? Já znal jednu holku... Ta to užívala. A my jsme jí říkali hyaluro. Peklo. Svobodná do smrti. No, ale tak nějaký oblečky se dávají na tyhle psy, ne? Rejono. Když se jde ven, no, to paloňáček, no, tak to pro vás bude radost. No. I pořídit nějaký módní takovej prvek. A pak je další věc. Jak to je třeba, když někam musíte pracovně, tak všude si můžete vzít sebou, to je výhoda. To je výhoda toho malého pejska, že s tím můžete jít cestovat všude. Do letadla, vám ho vezmou. Tak teď vy nemusíte říkat, že ho máte, když jdete do letadla, že jo? Přemýšlela jsem o zase. Tom. Můžete letět přes celou země kouli. Jste si měla koupit tyhle fukary. A Angelka se vyspinká a stane tam, no tak vy, když to neřeknete a nebude tam ona blbnout nějak v tašce nebo co, no, tak na to nikdo nepřijde. Že jo, to je dobrý. O, hlavně, aby nepípla na to, když tam měřej. Nesmí mít obojek žádný. Tak. No a teďko musíte na ní dávat pozor taky v rámci karantény, ne? No jasně. Co? Určitě. Protože on je to prej nebezpečný pro zvířata. Jo. No. A někdy to mají zvířata a to přenášejí na lidi, tak... Já nevím, no. Ale nevím, jak se testujou ty léčiva vy teda. Protože ty, kdybyste dala tu špejli, tak to je na celé tělo, že? Teda udělat takový průtahovej test. Hapla! Tady ne, ta je čistá. No a tak myslíte, že u toho skončíte? Že budete mít jenom jednu, jenom manželu? Jo, určitě. Jo. No, když nevím, já ji tak miluju, že bych jich klidně měla pět, ale... No tak jí popřejeme hodně štěstí vám taky a hodně radosti a hlavně, ať ti lidi nepomlouvají, jo? Děkuju. Šima Vangel a Simona Krajnová.